lidé z města Putiny jsou zcela loajální a podle stupnic vydaného CAK, ministerstvem vnitra, je nálada 1A. Dále, podle zaplaceného informátora byl získán, jak se vlastně jmenuje ten chlap? Já nevím. Co? Říkají mu Pepek Vyskoč. Vysko. Výborně. Josef Vyskočil. Píšo. Pane Wachmeister, vy jste hlava? Já to jsem tady v Putině taky velitelem. Oni budou na dosmrti jenom za oči, že mají místo hlavy kokosový ořech. Tedy, zmíněný informátor je člověk pilný, oddaný trůnu. A baba tam dala kopru, jako když má. Kde jsme to přestali? Oddaný trůnu. Jo, oddaný trůnu. A vůbec fajn. Pojďte. Dobré odpoledne přeji. Pěkně vás vítám, vojáku, a posaďte se.